Milí rodiče, dnes si k obrazovkám přizvěte i vaše dětičky, protože tohle auto Škodovka vyrobila speciálně pro kompletní familii. Roomster v téhle verzi je navíc ve verzi Scout, což by mělo znamenat, že má patřit i do hor. Jiro, kam jdeš? Do hor, ale nesmí být sníh, úplně takový není. Pro mě je Roomster nejvošklivější Škodovka, co kdy vyjela. A rozhodl jsem se, že jí dám šanci, ale musím se přiznat, že toho nelituju. Je to auto plný protikladů. Je vlastně úplně hrozný, ale je vlastně naprosto i výborný zároveň. Když se Roomster vyškrábal na svět, tak jsem si říkal, ty vole, co to jako je za klon? Předek z Fabie, zadek z čehosi vysokého. A nějak se to nesešlo, protože boční okna jsou uskočeny asi o půl metru. A to se stalo v roce 2006 a hned v roce 2010 proběhl facelift, který se úspěšně drží dodnes. My tu máme už zkrášlenou 2010 s přeplňovaným motorem 1.2 TSI o výkonu 63 kW. Ale pozor, to není ledajaký Roomster, je to Scout. Co to znamená? Upravený zvedlý podvozek jako gázik, pohon 4x4, projedu s tím řekou? No, tak to opravdu ne. Scout tady znamená pouze plasty kolem auta. Ale vypadá to hustě. Takže z asfaltky radši nesjíždějte. Ale jinak nejpraktičtější a nejprostornější auto, jaké jsem snad viděl. Vyniká obrovskou variabilitou a pohodlím. To zase klobouk dolů. Motor 1.2 TSI. Strašně, ale strašně jsem se na něj těšil. Hodně se o něm mluví a proto jsme zároveň vyrazili do města, protože se o něm mluví ve spojení, že to je velký spořílek. Zároveň to jede a je to ideální kombinace pro někoho, kdo má auto takzvaně z bodu A do bodu B. A to si myslím, že by ta 1.2 mohla splňovat. Už od těch úplně nejnižších otáček je znát, že ta 1.2 hezky táhne. Nedáme závody? Tak pán souhlasí, tak konečně protáhneme tu 1.2. No. Dobrý. Hele, skoro ho máme. Počkej za městem. Tak ten už je v Praze, jak to je jedno. Souhlasím. 1.2 do českého auta, do Škodovky Roomstru je geniální motor, protože táhne to krásně, je to suprově zpřevodovaný. Pokud pojedete po dálnici a pojedete 130, tak ten motor točí 3000 otáček a to znamená, že to nežere. Kolem 5,5 až 6 litrů, to je nádhera. I když mám takový pocit, že v této variantě typu Scout, neboli tak trošku v uvozovkách, ale malejch uvozovkách, offroad, je to spíš taková vizuální věc, než že by vám to nějak fungovalo. Jezdí to úplně stejně jako normální Roomster. Máme trošku prekérní situaci, protože jsme si v půlce natáčení zastavili na jídlo. A nikdo z nás nemůže najít klíče. Takže nevím, jak teďka budeme pokračovat dál. Jedině, že bych si otevřel dveře, jo, a že bych tady vyřadil a že budeme testovat dneska naopak směrem na druhou stranu. Je teda pravda, že Škodovka Roomsterem po faceliftu udělala trošku krok dopředu v interiéru, na druhou stranu zase ne až tak velký. Zajímavý je systém Amundsen, který je spojený s navigací, ale přiznávám se, že úplně intuitivní pro mě není. Tady hele, mapa, zkusíme to zmáčknout. Ale co teda Škodovce neodpustím, tak jsou prostě takový ty laciný tlačítka, otáčecí čudlíky. Je to prostě hrozná škoda. Teď Škodovky jsou v principu nádherný, v podstatě německý auta. Okay, nic nejde, dobrý. Velký klad interiéru má jednoznačně Roomster oproti svým konkurentům, protože ten vnitřní prostor je opravdu fantastický. Kdo máte rodinu, potřebujete velký kufr na jeden, možná klidně i na dva kočárky, spoustu místa vzadu pro děti a zároveň i příjemný poses za volantem, o kus vyšší, zároveň nad sebou máte taky spoustu místa. To jsou velký klady toho, že zvenku to auto zas tak krásný není. Co zůstává taky nepochopeno, jak to vlastně inženýři ze Škodovky mysleli, tak to je zadní lavice sedadel, protože ty boční sedačky, dvě, s těma se dá posouvat tam a zpátky v rámci směru.
víc místa na nohy, že jo, nebo víc místa v kufru, ale prostřední sedačka, protože ze třech kousků se šoupat nedá. A tomu teda úplně nerozumím. Co je pro mě ale nepochopitelný, tak to je přechod u Bčkovýho sloupku. No vlastně i zvnitřku je to vidět, jo. Že tady jsou úplně jiný vejšky těchto dveří a těch zadních dveří, kde je to myšlený jako jakýsi obýváček. Jako prostor pro děti nebo pro rodinu, kde si můžou hrát, myšleno teda zadní sedačky. Ale jak přechází tahle ta strana na tu druhou, na ty dveře a tohle je nahoru, tamto je dolů. Teď přece tady je jasně vidět, že tady mělo být sklo, že to je stejný materiál a oni to zalepí jakýmsi bláznivým kulatým plastem. Tohle je největší eklhav Škody Roomster. Tak co Roomster Offroad? Tak tohle případně bych o offroadu úplně nemluvil, ale docela mě to příjemně překvapilo. V téhle verzi se mi to líbí. Co ty technicky říkáš na Roomstra? Přeskočíme opticky, jenom to technicky, jak říkáš, tak správně. Technicky, jak jsem říkal, auto plný protikladů. Mně se tam líbí jízdní vlastnosti, podvozek, motor, všecko pecka. Ale kází to takový ty dojmy. Horší výhled, otvírání zadních dveří, kde si můžu zlomit prsty. Když nalézám, tak mi to urazí málem hlavu. Takže. No, kolik bychom teda bodů dali suma sumárum? No, původně jsem chtěl dát asi tak 3, ale řeknu, že mě to mile překvapilo a Roomstru se tímto omlouvám. 8 bodů dávám. Já v této verzi dávám 7, jinak bych šel asi o trošku níž teda. A konkurenti v této kategorii? No, ono jich moc není, ale dalo by se mluvit o Citroenu C3 Picasso, Fiat Fiorino, anebo Opel Combo, tak jak zoti dobrý. Já mám pro tebe ještě jednu věc výbornou spojenou se Škodovkou. Když si dáte na Google do překladače, jak startuje Škodovka v zimě, tak vám tam vyjde tohle. Sleduj. Co tam máme? No. A to by se to stalo tady s tím autem? Ne, s tím ne, no, to ne, tak to nemá chybu. Těšíme se na vás opět za týden. Mimochodem tohle celý video najdete na facebookové stránce Autocentrál. No a příště testujeme? Příště máme další srovnávací test a budou v něm Renault Megane a Ford Focus a začínáme Meganem z roku 2012. Těšíme se za týden.